celé Čechy se dnes i přes pošmurné počasí staly dějištěm závodů. A to ne jen tak ledajakých. Závodilo se z kočárky. Naše štáby se vydaly do pražské Stromovky a brněnských parků zjistit, jaká jsou pravidla pro soutěžící, kteří chtějí závodit přímo se svou ratolestí v kočárku. Závody kočárků se dnes konaly po celých Čechách. Organizátoři chtějí touto akcí přimět maminky ke zdravému pohybu. Se mi to zdá jako fantastický nápad, jak motivovat maminky k tomu sportu, že se dá sportovat i s kočárkem, že není potřeba se jenom parkem brouzdat. Ale přehánět to s rychlostí by bylo také špatně. Každý závod má svá jasná pravidla a to také závod kočárků. Pořadatelé dohlíželi na to, aby se s kočárkem neběhalo. Závodníci nejeli na kolečkových bruslích. Za to by jim dokonce hrozila diskvalifikace. Čárku ve sportovní chůzi. Sportovní a rychlou chůzi jsme volili hlavně z bezpečnostního hlediska, abychom neohrozili závodníky a děti v kočárcích. Zkrátka, bezpečnost nade vše a hlavně, jak se říká, na pohodu. Zapojit se může každá rodina, která má miminko a kočárek, která má rada pohyb a sport. Maminky i tatínkové se z kočárky náramně pobavili. Přišli jsme se hlavně pobavit, protože já jsem docela soutěživý typ. Jo, bylo to super, výborný, atmosféra dobrá. Chtěla jsem si zasoutěžit, protože jsem soutěživý typ a chtěla jsem si trošičku odpočinout. Tak bylo to náročný, ale počasí se moc nevydařilo, ale bylo to pohodový. Výtěžek z vybraného startovného poputuje na dobrou věc. Charitativní účely. Startovné tady v pražské Stromovce je 50 korun na kočárek. Je to pro nadaci Dobrý anděl. Závodilo se v 51 městech České republiky a celkem se zúčastnilo na 1500 kočárků. Pro televizi Barrandov, Martin Haváček.